Sokolovské kino Alfa bude mít v dohledné době opravené venkovní schodiště. Zajistí to radnicí vybraná firma, která opravy provede. V nedávné době totiž proběhlo výběrové řízení, kdy z pěti oslovených firem tři podali nabídku. Jediným kritériem byla cena. Bude se chod, budou se opravovat schody, které tam jsou v podstatě stejně dlouho, jako stojí celá Alfa. A tyto schody nebyly součástí té první, první rekonstrukce. A čekalo se až do téhle doby. Vysoutěžili jsme poměrně zajímavou cenu na tu opravu těch schodů, takže teď už nebrání nic tomu, aby i ten vchod byl nový. Takže v podstatě celá alfa bude úplně nová. Předmětem sanace bude kompletní rekonstrukce letitého schodiště k hlavnímu vstupu a podest. Opraveny budou povrchy, včetně izolace. Tyto práce tak budou následovat po postupné celkové opravě kina. To bylo loni zatepleno a dostalo novou fasádu s malbami. Na schody u Alfy dopadlo výběrové řízení, řekl bych, velmi příznivě pro město. Vysoutěžená cena byla nižší než předpokladaná, sice celá o 30% a celková cena na ty schody bude činit 1 450 000 korun. Ukončení zakázky je do konce měsíce října letošního roku.